Dobrý den, zdravím všechny, u mikrofonu je Potok, máme za sebou mistrovství světa, které dopadlo pro nás dobře pro českou reprezentaci. Českou republiku získali jsme 3. místo, bronzovou medaili, no ale co dneska je účelem tohoto videa je, že... Raz, dva, tři. Měl jsem hrozně moc dotazů na to, jak jsem si vlastně udělal ty soupisky, kde jsem měl Pastrňáka a tak. Takže vám to dneska ukážu nějak v rychlosti nebo přibližně, jak jsem to dělal. Nevím, jestli to je správný postup nebo není, ale tak jsem tam prostě dostal, jak vám to ukážu, tak jsem to prostě dělal a hotovo. Ale první ze všeho vám chci ukázat jednu věc, ta je důležitá. A to je, že tady jsou prostě různé soupisky, jo. A když půjdeme na mezinárodní, nebo zkrátka je rozdíl mezi mistrovství světa i IIHF a mezinárodní, jo. Toto je veliký rozdíl, protože tady když dám, tak tady ještě toho Pastrňáka nemám. A tady, když budu dám mezinárodní, tak tady mám Pastrňáka, Hertla, Krejčího a vlastně já tady mám teďka už to upravené. Ale měl bych tady prostě další jiné, měl bych tam hráče, kteří hrajou z NHL, kteří na tom mistrovství světa vůbec nebyli. A další věc, kterou vám chci říct, že tady v NHL není KHL, Ruská hokejová liga, jo? Kontinentální hokejová liga. Takže tady nikdy v životě nedostanete hráče z KHL, tady do těchto soupisek. Můžeme být rádi, že tady máme aspoň ruské hráče, kteří hrajou v NHL prozatím. Takže to jenom abyste věděli, takže třeba Jordan, když se podíváme tady zpátky, já vím, že to teďka jenom tak vám to chci ukázat prostě. Když se podíváme tady, toto je soupiska české reprezentace, kterou vytvořilo jak kdyby EA, tato hra, to je tam. A když se podíváme tady na, chceme se podívat na formace a strategie prostě, já vám to jenom rychle ukážu, když tak to můžete přeskočit teďkom, tam si upravit formace. Tak tady nenajdete tady Jordána vůbec, ani mimo soupisku, tady prostě Jordán tu nebude, protože sezonu zakončil v KHL, myslím v Chabarovsku nebo kde, takže tady nebude, jasný. Ale máme tady třeba, no vlastně, počkat, měl by tady být možná, teoreticky, obránce chceme, tady, držte. Jiříček tu třeba je, jo, ale potom vám ukážu, on má ještě 17 let, takže ještě nemá 18, takže teďka vám jdu ukázat, jaké tam můžou nastat problémy. Tak, když chci udělat novou soupisku, nebo chci si upravit soupisku, takže tak, jak jsem to dělal já, si jenom tady rychle dáme, něco si nastavím. Tak, teďka si zajdu tady na soupisky, aktivní soupiska, nebo abych vám ukázal. A mám nejaktuálnější soupisku, která jde. Tady máte, vidíte tu fajfku vlevo, 11. květen. Takže to je teďka nejaktuálnější soupiska, pokud to máte, tak to budete mít stejně jako já. A můžeme se podívat na to, jak se teda upravují ty soupisky. Já si dávám vždycky soupisky, přesun hráče a teďka pozor, jo. Lev LT, to je levá páčka, nebo LT, left trigger myslím. A tady v tohleto nabídce nikdy nenajdete mistrovství světa, nebo tak, mistrovství světa i IIHF, bude tady jenom to mezinárodní, takže pokud chcete upravovat soupisku reprezentace, tak můžete, máte možnost jedině tady v tom mezinárodní, takže musíte si dát mezinárodní. Tady si dáme Česko, Česká republika a pozor, a tady už máme zase Voráče, který tam vůbec nebyl, to jsou prostě, jak jsem vám to ukazoval, ta soupiska mezinárodní, že jsou tam hráči, kteří prostě ti nejlepší asi, co Česko má, nebo já nevím, proč to vybírají. Francouz Nečas tam vůbec nebyl, Voráček tam nebyl, Francouz tam nebyl a takové. Takže my to musíme teďka upravit a to je velice jednoduché. My musíme zajít vždycky do levého, nebo do pravého sloupce a teďka si najít hráče. Takže třeba takový Kampf byl v Torontu. Takže dáme NHL, najdeme si Toronto. Dáme Toronto, rychle, kde ho máme tady. A teďka si najdeme Davida Kampfa, který je třeba s... rychle, no najdeme, tady, dáme X-ko, on se nám hodí tady do toho spodního pravého sloupce a potvrdíme A-čkem a teďka počkat, hráč bude zduplikován, jo, tak to znamená, že my už ho tady na levé straně máme, to vám může tady vyhodit takovou nabídku, pokud v levém sloupci už je ten hráč, tak ho tam nebudete moc dát, protože by se ho tam měli dvakrát, jo. A takže tady si dáme někoho jiného, koho bychom si dali, tak třeba dáme si někoho z extraligy. OK, extraliga ledního hokeje, tam byl třeba z Komety, ne, s ocelářou tam byl Kunderc, takže dáme Kunderc, X-ko, A-čko. A teďka ho tady už můžeme najít. Ale teďka už zase tento moment nebude Kundrátek, už nebude v Třinci, ale bude jenom tady, myslím teda, že to tak bude, bude jenom tady ve české reprezentaci. My jsme tam přesunuli, takže tak. Může nastat situace, kdy budete mít moc hráčů nebo málo hráčů, takže tak už si s tím budete muset vyhrát.
důležité, nebo já jsem to prostě udělal tak předtím, že jsem si vyházal ty hráče, kteří tam nebyli, takže vím, že Kubalík tam nebyl, Vaniček tam nebyl, Zacha tam nebyl, Palát tam nebyl, hned jsem je dal pryč, jsem je přesunul, buď můžete přesunout tady do ocelářů Třinec, ale to asi nechcete, já jsem je přesouval vždycky do, tady si, jsem si našel volné hráče, tohle to je, volní hráči, a tady jsem přesouval ty, kteří nebyli prostě na mistrovství světa, chápete, Voráček tam nebyl, Nečas, Francouz, Kaše, Mrázek, jo, šup, je to tam, teďka budou tady, ve volných hráčích. Takže tak to je, a potom jsem si vždycky, já jsem si zjistil, ve kterém klubu hrajou ti naši borci, kteří nás reprezentovali, takže vím, že třeba zase Flag hráli, Flag s Černochem jsou z Karlových Varů, šoupl jsem si tady Flag, Černoch, potvrdil jsem Ačkem a už jsem je měl tady. No a potom ještě, až to budete mít, kdybyste tam měli správně už naházané všechny hráče, kteří tam byli na té soupisce, tak musíte jít na soupisky, upravit formace. Tady si zase musíme najít Českou republiku, nebo prvně mezinárodní, Českou republiku. Teďka to nemám tak blávat, že vám to jenom rychle ukážu. A tady už si potom ještě musíte zpátky naházet do toho, do formací, takže víme, že byl první formace byla. Krejča byl na centrovi, Hertig byl tady, víte, tady máte ještě Jágra třeba, no. Takže toho bychom taky potom dali pryč. Kamfík byl třeba tady, Pasta byl tady, tady bychom dali Červenku, Vrána byl ve třetí lajně. Jo, takže takhle byste si s tím už museli pohrávat, já vám to nebudu ukazovat, snad to chápete, já věřím tomu, že jo. Akorát si prostě musíte zjistit, kteří ti hráči kde hrajou, v jakých týmech. A ještě upozorňuji jednou na to, že tady nejsou hráči z KHL. A můžou tam nastat různé problémy, například, že tam nebudete mít moc obránců, nebo už moc hráčů, nebo tak různě, takže opravdu chcete si na to sednout chviličku a pohrát si s tím, ale věřím tomu, že to můžete dotáhnout jako v klidu, že si uděláte svoji soupisku. Akorát, když toho hráče vytáhnete z Třince do národního týmu, tak v Třinci už nebude. No a potom, vlastně teďka řekněme, že to mám. A teďka, když si to chci uložit, tu soupisku, tak máme aktivní soupiska, myslím, dáme. Nebo ne? Jo, a tady se vám udělá vlastní soupiska, máte v pravém sloupci 5. A když budete chtít zpátky do toho přednastaveného, co máte ze hry od EA, tak dáte akorát online soupiska vybrat a už tam zase budete mít ty klasické soupisky. A když pak zase zpátky budete chtít jít na ty soupisky, které jste si vytvořili, tak dáte tady vlastní soupiska. Já tady mám třeba tuto soupisku, to je ta Potok, to je ta soupiska, kde mám právě už upravenou tu českou reprezentaci na mistrovství světa. Takže teďka, když mám toto, mám tam tu soupisku, která se jmenuje Potok, najedu si tady na mezinárodní Česká republika, tak tady už budu mít zase tu soupisku z našeho mistrovství světa. Jenom rychle ukážu, znova zpátky dám, odejít, jdu na soupisky, přes upravit aktivní soupiska, teď si dám zase soupisku tady online soupiska, jo, já jsem přešel na tu soupisku, která je vytvořena od EA, dám si hrát teď a teď si přejedu zase šup, dám si mezinárodní opět, jenom abych vám to ukázal, jo, a už tady budu mít Voráčka, zase tam budu mít ty, to co nechci, rozumíme, já doufám, že jo, že vám to aspoň trošku pomohlo. Nějaké dotazy pište do komentářů, pokud vás něco zajímá, já se budu snažit vám odpovědět nějakým způsobem, ale myslím si, že na tom není velice co vysvětlovat, prostě říkám, je potřeba si k tomu sednout, trošku si s tím pohrát, já tady nebudu ukazovat celé, protože to by mi zabralo třeba hodinu s mluvením, já věřím, že za půl hoďky to máte udělané jak nic, nejdůležitější je zjistit si, kde ti hráči hrajou, pokud jdete třeba do reprezentace, nebo tak. No a ještě jsem vlastně, teďka jsem vzpomněl poslední věc, a to je, že třeba teďkom v tento moment, tam nemůžu dát ani Jiříčka, to vám rychle ukážu ještě, dáme přesun hráče, tady si dáme zase Českou repre, pojďme na to, tak tady repre, kde je Česká republika, oni jsou až dole, že jo, ano, tak teďka řekněme, že na mistrovství světa byl Jiříček, který byl samozřejmě, a já vím, že hra je v Plzni, a tady právě bude problém potom, vydržte, najdeme si Plzeň, Jiříček, a teď ho když budu chtít předělat, tak ho nemůžu tam dát, protože nemá ještě 18, takže tam tady je takový problém, že Jiříčka jsem tam prostě nemohl přetáhnout do té soupisky, kterou jsem měl používat, když jsem hrál mistrovství světa. Alright, říkám, je třeba si k tomu sednout, pohrát si s tím, trošku to proštudovat, nenervačit, pokud budete mít nějaký dotaz, napište, pokusím se odpovědět. Já doufám, že vám to pomohlo aspoň trošku, že si uděláte své vysněné soupisky, jinak samozřejmě teda ještě to trošku zdržím. Můžete udělat cokoliv, můžete si vzít, nevím, tady toto,
dejme tomu, nevím, Pardubice a tady si můžete klidně do Pardubic dát, co já vím, McDavida, kde je McDavid? To je Edmonton, to bude tady na vrchu někde. Tady, šup, McDavid, nazdar, nazdar, McDavid, v Pardubicách, jak nic, zadarmo, chápeš? Takže tam už si s tím můžete hrát, jak chcete, je to neomezené. Alright, to je ode mě pro dnešek všechno. Ke konci týdne se vrhneme na staré dobré BE pročko nebo režim sezóny za Zlín, pokusit se ho udržet v extralize. No a pak už se vrhneme do starých kolejí, kde budeme hrát tyto dvě věci. Možná to ještě obohatíme nějakým dalším zápasem. Uvidíme. Dobrý, doufám, že máte odběr. Pokud ne, tak určitě dejte like. Sdílejte to, pokud má někdo zájem další, kdo, jak se to dělá. Tady ty změny jsou v soupiskách. Budu jen rád, když tady bude plno zhlédnutí a že vám to pomůže. Mějte se fanfárově a ve čtvrtek nebo ke konci týdne se uslyšíme. Čus, čus.